So now it's gonna be much more interesting, I tell you. Even much more interesting. So keep your trousers. Takže si drž ty kaťata. So, all are here. What's your friends beside all are here? We can start. Tak, víte se, jestli někdo vedle vás jsou vaši kamarádi, jsme tam byli, a musíme začít. Začínáme se spadlo dejí. Run in. So. Now I make a first ball. Vykopnu první balón. Probably you remember some texts from the Gospel of Italian text, which says that long, long, long ago, those guys were living for a long, long time. Pravděpodobně si vzpomenete na text from Gospel, co se? Yes, Gospel in the z Evangelii, že před dávnými časy. Some of them lived 600 years, the other 900 years, and even more. Žili lidé velice dlouho, někteří 600 let, někteří 900 let, někteří třeba i více. And present science usually well reacts saying that, oh, probably those who written that didn't know what means calendar, and probably they calculated time difference, so it is possible. No a současná věda na to reaguje tak jako, že no tak pravděpodobně tady ti lidé, co to napsali, zřejmě neznali kalendář, nebo měli, nebo počítali jinak ten kalendář. So. The other stimulus to build complexes of the pyramid was slowing down aging processes. And construction of Tilmun, lens of life. Dalším důvodem pro stavbu pyramid bylo zpomalování stárnutí. Stavěl se takzvaný Tilmun, neboli země života. Pyramidální komplex. As ancient Sumerian text says that energy field inside Tilmun has harmonizing effect, conservating inner biological time, and as a result, slowing down of aging processes and prolongation of life. Jak říkají staré sumerské texty, pobyt v Tilmunu měl harmonizační efekt a dovedl konzervovat vnitřní biologický čas, následkem čehož dochází ke zpomalení stárnutí, prodloužení života. In the legend of ancient Sumerians, such a place was called Tilmun. Podle legend starých Sumerů se toto místo jmenovalo Tilmun. Tilmun was built to create conditions for conservation of biological time. Tilmun, neboli země života, byly stavěny tyto komplexy, aby se vytvořily podmínky pro konzervaci biologického času. As one ancient text says, rare fortunate earthlings got to visit Tilmun, and later spoke of them as the place where human being obtained immortality. Jeden sumerský text říká, jen nemálo šťastných pozemšťanů se dostalo do Tilmunu a potom říkali, že byli na místě, kde obdrželi nebo získali nesmrtelnost. So, we have been spoke already with you about time. That actually yin and yin, ba and ka are two and counter flows of time.
už jsme tady mluvili o čase, že jing a yang a ba a ka jsou... I don't understand exactly encounter. Encounter, it means which moving to each other. Aha, jo, takže jsou to vlastně dva... Interacting, like... Dva interaktivní proudy času. If you will slow down in your biological time, it's bad, you get cancer, it's result immediately. Pokud zpomalíte svůj biologický čas, výsledkem zase je okamžitě rakovina. That's the reason why if anybody says that it is great and good to slow down inner biological time, it is wrong. Proto když někdo říká, že je dobré zpomalit biologický čas, není to, je to špatně. Immune system immediately will react and switch on oncological process. Imunitní systém okamžitě zareaguje a zapne onkologické procesy. If you will speed up inner biological time, then all negative processes like, you know, autoimmune process, and it's also bad. Pokud naopak zrychlíte vnitřní biologický čas, tak se nastartují všechny negativní procesy jako autoimunní a tak dále. And as ancient text says, if you get imbalance in yang, baka, if you got it balanced and keep it like this at least 2 weeks, effect of conservation of biological time starts. A starý text říká, pokud se vám podaří dostat do rovnováhy yin a yang a na dobu alespoň 2 týdnů začne proces I understand that I'm talking too long, too much. So, what you need to remember, you need to balance inner biological time. Čili je potřeba dostat do rovnováhy vnitřní biologický čas. And when you get it, then you can live 100 years, 200 years, 10,000 years, doesn't matter. Your life became endless. Můžete žít 100, 200, 1000 let, váš život může být bez konce. But you must step over the border of death. Ale musíte překročit hranici smrti. So this is the reason why only Pharaoh, when they came or landed to the planet, they were not living among people. To je taky důvod, proč když Nefru, ti vesmírní lidé přistáli na planetě, nežili mezi lidmi. They were living separately. Žili zvlášť. And they created a certain land where they balanced their biological time and lived long. A vytvořili určité území ohraničené, kde vytvořili vyrovnaný vnitřní biologický čas, aby mohli žít dlouho. And this is why ancient text says there was a time on earth when people have been living one step before immortality. A proto některé ty texty říkají, že kdysi byl na zemi čas, kdy lidé žili jen krůček od nesmrtelnosti. But by a certain reason we didn't do that last step. Ale z nějakého důvodu jsme ten poslední krůček dosud neudělali. In any way, today we are talking about the principles and knowledge. Každopádně dnes mluvíme o principech a vědění. So, important idea is that we also should take in account this idea of construction of so-called Tinmun areas. Takže je důležité si uvědomit, že my také bychom měli vzít v úvahu budovat takovéhle stavby, jako je Tinmun. And this is no, you know, it's nothing in connection with mystics or, you know, magic something. It's practical stuff. Build Tilmun. Here you have, by the way, here a wonderful area, and new people living here start to live very long. Ale to nemá nic společného s nějakou magií nebo mysticismem, to je prostě praktická záležitost, když tady postavíte Tilmun, a mimochodem tohle je úžasné místo na to postavit ho zde. Můžete žít pak velice dlouho. So, and then we came to necessity to make some more scientific research.
pak jsme došli k závěru, že je nutné udělat další nebo více vědeckého výzkumu. In connection with what we just was speaking about last few minutes. Ve spojení s tím, o čem jsme mluvili před pár minutami. Research Institute of Theoretic and Experimental Biophysics. Výzkumný ústav teoretické a experimentální biofyziky. A periods of between 3 and 21 days, a 10% solution of table salt and had been exposed in the pyramid. Čili po dobu 3 až 21 dnů byl 10% roztok stolní soli vystaven v pyramidě. And then it was added to mice daily drinking water. A pak byl přidán do denní vody, které pily myši. And then three times a week the animals were dipped and the same solution. A poté ta stejná zvířata byly třikrát týdně ponořena do toho stejného roztoku. It emerged that the solution from the pyramid considerably reduced the effect of stress. Ukázalo se, že ten roztok, který byl předtím v pyramidě, velice výrazně snížil účinky stresu. The indicator of this was the quantity of lymphocytes in the thymus gland, which is known to fall sharply with stress. Indikátorem bylo množství lymfocytů v brzlíku, o kterém se ví, že ty lymfocyty klesají při stresu, prudce. The mice that had drank the water, salty water from the pyramid and been dipped in it, showed almost no sign of stress. Ty myši, které pily ten slaný roztok, který byl v pyramidě a poté do něho byli ponořeni, vykazovali téměř žádné známky stresu. And now, if you know, maybe, tell me, what is the most often meet reason for the cancer to begin? Stress. Co je hlavní příčina rakoviny? Stres. Another example shows that the pyramid effect is a very, very important for us because it keeps the stress down in us. Takže tenhle test nám opět vykazuje, jak pozitivní účinky pyramidy mohou mít na náš stres. Another? So, this is also very, very special test, and we will speak about it a little bit. So, we studied an influence of 40% glucose solution given internally and distilled water applied externally after both had been exposed in pyramid. Takže zase v jiném výzkumném ústavu studovali vliv 40% roztoku glukózy podávané vnitřně a destilované vody, která byla podávána zevně, poté co oboje roztoky byly v pyramidě. The patients were newborn babies with serious pathologies. Pacienti byli novorozenci s velice vážnými patologiemi. An objective assessment was provided by analysis of intermediate state index, so ISI. Objektivní hodnocení bylo provedeno na základě analýzy indexu ISI, což je index okamžitého stavu, which reflects the state of the patient's sympathetic adrenal system. Je to index, který reflektuje stav pacientova sympatoadrenálního systému. Data on 20 patients was analyzed. Byla analyzována data na 20 pacientech. In all cases, even in patients with very low index, close to zero, after the administration of 1 millimeter of 40% glucose solution, the ISI rose substantially, practically to normal levels. Ukázalo se, že ve všech případech, a dokonce i u pacientů, kteří měli velice nízký ten index, dokonce blízko nuly,
po podání 1 mm toho 40% glukózového roztoku jejich index výrazně vzrostl prakticky až do normálních, na normální úroveň. The same happened after the external application of 1 mm of water that had been exposed in the pyramid. To stejně se stalo po vnějším užití 1 mililitru vody, která byla předtím v pyramidě. So, this is more than serious result. To je více než vážný výsledek. So, that was the small piece of information giving you scientific improvements of profound influence of energy of the pyramids to human body, to human organism. To bylo pár informací o vědecky prokázaných pozitivních účincích pyramid na lidské zdraví, na zdraví organismu. And now we will speak about another very serious stimulus to build the pyramids in ancient times. Nyní budeme mluvit o dalším velice důležitém, o dalším důvodu pro stavbu pyramid v dávných časech. The pyramids were built to damp down seismic activity. Pyramidy byly stavěny pro utlumení seismické aktivity. So this is very important picture which shows few zones. So this is the zones of so-called instability. Tohle je důležitý obrázek, který ukazuje několik zón. Tato zóna je zóna, takzvaná zóna nestability. Red zone, zone of high instability. Červená zóna je zóna vysoké stability. Yellow zone of relatively high instability. Žlutá zóna je zóna relativně vysoké nestability. And again, we should keep in mind the principle of unity of human organism, the planet Earth, and the universe to better understand ancient technology. Opět musíme stále mít na paměti ten princip jednoty lidského těla, země a vesmíru, aby jsme lépe porozuměli těm starověkým textům. And you remember and you know probably that in Eastern tradition, when somebody got ill, they go to the monk and they use acupuncture needles, just affecting a certain energetical acupuncture points on the body. Asi víte, že v některých východních tradicích, když někdo je nemocný nebo byl nemocný, šel k někovi a podrobil se léčebné kůře prostřednictvím akupunktury, kdy se napikují určité důležité body na těle. So, working as energetic lens and resonator, the pyramid generates and as the funnel concentrates that amplifies cosmic energies in a certain frequency range. Takže pyramidy fungují jako energetické čočky a rezonátory, generují, fungují jako trichtýř, koncentrují a zesilují kosmické energie v určitých frekvencích. As a result, along the pyramid vertical axis appears energetic beam, energetic vortex. Následkem toho podél vertikální osy pyramid se objevuje energetický paprsek, neboli energetický vír. Using radar installation working in a centimeter band located at distance 60, 32, and 30 kilometers from the pyramid, and a radar scan was made of the shape or the space around of the vertical axis of one of the pyramids. Za použití radarových instalací, které pracují na centimetrovém pásmu, které je umístěno ve vzdálenostech 60, 32 a 30 km od pyramidy,
radarový, byl učiněn radarový sken prostoru kolem té vertikální osy jedné dané pyramidy. And what was absolutely unexpected that radar system noticed and showed an energetical beam coming up from the pyramid. Co bylo úplně nečekané, že ten radar ukázal opravdu paprsek, který stoupá vzhůru z pyramidy. This photo was made at night on a distance of 40 kilometers away from the place where pyramid was installed. Tento snímek byl pořízen na v noci na místě 40 kilometrů vzdáleném od té dané pyramidy. The study revealed the presence of column light energy structure up to 1200 meters high and 500 meters in diameter. Průzkum odhalil přítomnost sloupu, sloupu energetického nebo energetické struktury, která byla až 1200 metrů vysoká a 500 metrů široká. So, all the pyramids and even the shaft, they produce, they generate an energetic beam which goes up into the sky. Všechny pyramidy generují paprsek energie, který vstoupá přímo kolem vzhůru. So, according to the principle of unity, on the body of the planet we also have so-called acupuncture points. Podle principu jednoty také na planetě Zemi máme takové akupunkturové body. And this energetic beam goes not only up, it goes down too. Ale tento paprsek energie nejde jenom nahoru, on jde taky dolů. So if we put the pyramid in a certain places, this energetic needle is stimulating an effective energetical system of the earth. Takže pokud postavíme pyramidu na určité místě, tak ten paprsek, který jde dolů, funguje jako jehla, která stimuluje určité procesy samotné země, planety Země. So, by this energetical beam, we are making kind of relaxation. So, we like put down this strength, internal strength, like a needle. When you put it in, pain and tension goes away. Těmito paprsky potom provádíme vlastně nějakou relaxaci, která uvolňuje to napětí, stejně jako akupunkturická jehla, která může rozpustit bolest. And I remember those days when certain investigators said, well, ancient people, they have been so crazy, those stupid, because they built the pyramids exactly along, well, the area of high instability. Why? Because earthquakes will destroy the pyramids. Pamatuju si jeden den, kdy jistý badatel prohlásil, že ti stavitelé pyramid museli být strašně hloupí, že oni stavili ty pyramidy podél pásu území s častým výskytem zemětřesení. Now you know an answer. A vy teď víte odpověď. Quite opposite. Je to přesně naopak. They were keeping as long as it is possible our planet from negative this seismic instability. Oni udržovali, jak jen dlouho to bylo možné, naši planetu, nebo ochraňovali před tou seismickou aktivitou. Oh. And now, as I told you before, keep up your trousers. A teď, jak jsem říkal, držte si gatera. This is the most important stimulus. This is the key moment, which I have never ever been talking before. You are the first one. Toto je velice důležitý důvod, další nebo nejdůležitější vlastně vůbec důvod a velice důležitý moment. A je to moment, o kterém jsem ještě nikdo před vámi nepovídal. You have been told that pyramids have been built as bearing burial place, right? Včera jste se učili, že pyramidy byly stavěny jako pohřební objekty. Remember? And then,
few decades of years passed and new investigators and discoverers appeared, which spent their lives and a lot of efforts to open up the truth that pyramid have never been built as the burial ground. A po několika dekádách přišli noví badatelé, noví objevitelé, kteří třeba zasvětili celý život, mnoho let bádání o pyramidách a otevřeli tu skutečnost, že ve skutečnosti pyramidy nebyly stavěny jako hrobky. I think you remember that days, right? And we all have been so happy that, well, now we got improvement like this. At the same time, we see Chinese pyramid, it's a burial ground. Pyramid in Siberia, dead bodies. Next slide. Čili pamatujete si určitě, když jste se dozvěděli, jste byli šťastní, že víte teďka tu pravdu, ale na druhou stranu, podívejte se, pyramidy v Číně, na Sibiři, všechno jsou to pohřební, ne, hrobky teda. Pyramids in Mexico too. So, taky v Mexiku. When we happily accepted the idea that the pyramids were not a burial ground, like a burial chamber or whatever, we, our human civilization, we missed the track. Čili když jsme takhle z radosti zjistili, že tedy nejde o pohřební komory, tak jsme ale tak trošku ztratili stopu. Next slide. The writing written texts speak openly of the gods having sexual relationships with earthly maidens. Dochované písemné texty otevřeně hovoří o bozích majících no, majících sex se neříká mající pohlavní styk mající pohlavní styk s pozemskými panami. The result was the birth of children with unusual genetic abilities, described in legend as half god, that later became rulers of lands on earth. A výsledkem bylo zrození dětí s neobvyklou genetickou výbavou, které jsou popsány v legendách jako polobohové, kteří se následně stali vládci zemí na zemi. And this is the key moment. Now imagine, well, done. Okay. So imagine, I am Enki. If we will talk about the ancient Sumerian texts, just imagine I'm Enki, and you, my friend Klaus. Okay, just imagine, he's my son. Představte si, že já jsem Enki ze staré slovenské mytologie a Klaus tady je můj syn. So he already have been born here because his mother is earthly maiden, earthly lady. On už se narodil tady, protože jeho matka je pozemská žena. So when we thousands of years ago came to the planet Earth, the level of civilization here was pretty low. Před tisíci lety přišli na Zemi, tak úroveň civilizační tady byla poměrně nízká. But you have here, you have a wonderful, so beautiful girls. No, ale my jsme tady nádherné, krásné dívky. I could do nothing. Co se mohlo dělat? So, and I have got children, and these children are with very unusual genetic abilities. A tak mám božské děti s velice neobvyklou genetickou výbavou. The Nephilim were on Earth in those days and also afterwards, so a long time, when the sons of God came into daughters of men and they bore children to them. Nephilim byli na Zemi v těchto dnech a také dlouho potom, když synové
když boží synové přišli k dcerám člověka. A to byly děti, které byly mocní, byly to mocní lidé. And here we come to a very important moment, which is closely connected with what we call development, real spiritual development. A teď přicházíme k velice důležitému momentu, kterému říkáme skutečný duchovní rozvoj. The truth is quite in a different place. Pravda je na docela odlišném místě. It's quite a different idea. Je to dost jiná idea. For real enlightenment, you should know where you died before. You must go back to the place where you did got dead. You must visit this place, and only then, when you enter this energy beam, your former abilities returned, and your inner energetic abilities are switched on. Sorry, so where? You see? Yes. You see? This is very important moment. Okay. Step by step, I want you to get this idea. Čili je to důležité, takže chci, abyste to pochopili, takže ještě jenom postupně. I see, my friend, my son, that step by step, you know, you're getting old. Svého syna, postupně stárne. Okay. So, but when we came here thousands of years ago, we had a plan to civilize your civilization. Ale když jsme sem před mnoha tisíci lety přišli, měli jsme plán civilizovat tuto planetu. You have wonderful planet, and we have a plan to live here among you. Máte úžasnou planetu, aby jsme měli plán žít zde mezi vámi. But for that, we need to prepare the consciousness of humanity. Ale aby k tomu mohlo dojít, musíme připravit vědomí lidstva. We cannot affect you directly. Nemůžeme vás ovlivnit přímo. Because our direct contact to you will cause cancer. Protože přímé působení nás na vás by způsobilo rakovinu. For that we need kids, our children, which transfer our ideology to you step by step. Proto potřebujeme naše děti, které postupně budou transformovat tu naši ideologii vám. So, you have a very serious mission here on planet Earth. Takže tady na Zemi máte velice, velice důležitou misi. And at the same, well, at the end of the story, you are my son. I love you very much. Perspektive, syn. And I know that soon you're gonna pass. I say to you, now it's time. Build up a pyramid in a certain place. Ale já vím, že brzy musím zemře a říkám mu, běž a postav pyramidu. And now? Na určitém místě. Attention. Next slide. A teď pozor. When man is leaving the body, and if you read the history, you will find a lot of stories about it. Když člověk opouští své tělo, a v historii najdete mnoho popisů, jak to dochází. When you are leaving the body, your body should be brought into the pyramid. Když opouštíte své tělo, vaše tělo by mělo být v pyramidě. And the pyramid is making a copy of your energetic system. Actually, the copy of your, how to say properly, matrix, energetical matrix, okay? Actually, pyramid is capturing your spirit. A ta pyramida, ona vlastně zkopíruje váš energetický matrix,
vlastně jakoby kopíruje vašeho ducha. Understood? Next slide. And you will be burned exactly where you got there. Takže se zrodíš přesně na tom místě, kde jsi zemřel. And this is the moment of rebirth of the Pharaoh. To je moment znovu zrození faraona. Understood? From this moment, this new Pharaoh will be thousands of times more spiritual, more powerful. He will be like a god, perfect in his abilities. V tomto momentu ten nový faraon bude tisíckrát mocnější a dokonalejší. And this is the reason why really often barren grounds have been destroyed. A to je ten důvod, proč velice často byly v pyramidách tyhle pohřební komory. And even in case the moment when you left the body, you have been away from the pyramid. We need to take your body into the pyramid, okay? Then, our extraterrestrial teachers, they also teach the people how to watch the moment of body leaving. And where this body will be, the soul, the spirit will be again embodied. Takže jinak důležitý moment je, že když i kdyby to tělo opustilo, kdyby duše opustila tělo mimo pyramidu, tak je důležité to tělo donést. But the main principle, main idea is it should be, this child should be returned to the pyramid. Ale co je důležité, důležitý princip je, že toto dítě, pokud se najde, musí být navráceno do té pyramidy. And if the child will be returned, his abilities will be like enlightened. A pokud se takhle do té pyramidy vrátí, jeho schopnosti budou prostě obrovským způsobem rozšířené a osvícené. This person will remember all his previous life. Taková osoba si bude pamatovat všechny své předchozí životy. And all ancient texts are talking about these people as the ones who could see through the earth. They could see anything happens in the universe and they could keep everything well in their spiritual, under their spiritual control. Starověké texty o těchto lidech mluví jako o lidech, kteří byli schopni vidět skrze zemi, kteří byli schopni vidět vlastně vše, co se děje. Now you see, it's like now, for example, when unfortunately somebody lost the child, right? If you make this, you can return the spirit, the soul of your child, if you need that. And this child will be the one with absolutely amazing and unusual abilities. Technology. This is to možná třeba i dnes, jdeme tomu, že by někdo přišel o dítě, ale je možné toto dítě vrátit do nového těla. Because today we are dying out of control. We are just dying. Dnes umíráme bez kontroly, jenom umíráme. And when we die, so you are leaving your body, and sure you will see, you will be seeing, you will be able to see anything with which what is going on here on planet Earth. Až budete opuštět své tělo, tak určitě uvidíte vše, co se tady děje na planetě Zemi. Budete to moci vidět. But you can do nothing. Ale nemůžete nic dělat. You will be not able to help. Nemůžete pomáhat. Because you have no enough energy for that. Protože na to nemáte dost energie. But if you will keep the spirit in the pyramid, which is the energy source, then you will be able to influence the processes. At least in connection with your kids on the planet. Ale pokud budete udržovat tuto energii v pyramidě, která je zdrojem té energie, tak potom můžete vlastně získat. So you see, this is something very special. Very special. So, is it understandable what I was talking about? Je to srozumitelné. This is the kimono. This is one of the most important stimulus
for ancients to build the pyramids, to capture spirit, and then to make new burn keys with absolutely unusual super abilities. Takže toto je jeden z těch nejdůležitějších motivů pro stavení pyramid. Zachycení ducha a potom umožnit zrození dětí, které mají naprosto výjimečné schopnosti. So, next, I wouldn't say stimulus. It's not like a stimulus. This is just another technological trick, technological idea. How and what for some pyramids have been used. Další ani bych neřekl stimulus, ale další technologická myšlenka, proč a jak byly pyramidy používány. And now I'd like to return your attention to the few slides at the beginning when you remember I pointed out in red some sentence saying that our predecessors, our gods came. They didn't fight, they came. It was a transition. Chtěl bych vrátit vaši pozornost k jedné větě, která tady zazněla někdy na začátku. Vzpomněte si, říkali jsme, že naši předkové mimozemští přišli. Bylo řečeno přišli, ne, že třeba přiletěli, ale přišli. Because on our planet there are many, many pyramids which were used for this particular purpose. Protože na naší planetě je spousta pyramid, které byly používány právě pro tento účel. So, now it is very interesting, we start interesting theme in connection with pyramids, which have been used for interplanetary transition and like Corona Corridor. Takže začneme takové zajímavé téma, které se týká použití pyramid jako meziplanetárních přechodů a časových chodeb. So, if you at least once asked a question from you, well, actually, how do they come here? How do they fly through this endless universe? Pokud jste se alespoň jednou zeptali, jak se vlastně dostali, jak oni letěli přes ten nekonečný vesmír? The answer is in Kabbalah on. Ta odpověď je v onom Kabbalah on. The principle of unity of human being, the earth and the universe. Čili ten princip jednoty lidských bytostí, země a vesmíru. Next slide. This is our brain. To je náš mozek. And I think at least few of this group have been thinking about universe and this endless universe. How in reality does it look like? Určitě, aspoň někteří z vás si někdy snažili představit, jak ten náš nekonečný vesmír je vlastně, jak to vypadá, ten nekonečný vesmír. Brain is repeating the form of the universe. Mozek vlastně opakuje nebo kopíruje tu formu vesmíru. According to Kabbalah, universe is absolutely resonant with the form of the brain. This is the reason why you have a capacity, an ability, mental, to talk, to get in tune with someone in outer space. Podle Kabbalah lidský mozek přesně kopíruje strukturu vesmíru a to je taky důvod, proč nebo jak je možné, že člověk může se naladit na někoho ve vnějším vesmíru. This is like a solar system and this is the channels, so-called Corona corridors. Next slide. To je jako sluneční soustava a to jsou kanálky, které se nazývají třeba krono nebo časové koridory. Neuron.
euro. Absolutely equal to how the universe is constructed. Úplně přesně se rovná tomu, jak je sestrojen vesmír. This is our solar system. To je naše sluneční soustava. Sure, you still are not able to see that our solar system is close in a sphere. Jasně, nemůžete zatím vidět, že naše sluneční soustava je uzavřená, uzavřená vlastně koule. And there is a space, endless space here, or we can move through so-called corner corridor next slide. Tam ty volné části jsou nekonečné prostory, anebo se můžeme pohybovat těmi koridory. And to, next slide, and to fly through this chronic corridor, we need no more than 1 minute to go into far, far, most far sub-space, sub-dimension of this universe. No more than 1 minute. Těmito časovými koridory se můžeme dostat do neuvěřitelných vzdáleností, do různých podvesmíru a nebo do jiných dimenzí za méně než 1 minutu. So all this universe actually is subjected to this crystal-like system, and between each solar system we have so-called corner corridor. All is connected. Anything, everything is connected. Celý tenhle vesmír podléhá tomuto krystalickému systému, v němž všechno je spojeno se vším. Ancient Egyptian word ren. Tohle je staroegyptské slovo ren, which is translated as a maid. Name, human name or whatever name. Což se překládá jako jméno. This is a classical translation, classical. Klasický překlad. But if you go deeper in meaning, this is organ frequency. It means organ frequency. Pokud jdete hlouběji, tak to znamená orgánová frekvence. Each of you are different. In the whole universe, there are not two equal persons. All people are different. Každý z nás je jiný. Neexistuje v celém vesmíru, že by byly dvě stejné osoby. Každý člověk je jiný. And one is different from another and has its own organ frequency. A každý se liší od každého a každý má svou orgánovou frekvenci. According to Kabbalah, the planet Earth also has its own frequency. Its own. Podle Kabbalahonu také planeta Země má svoji vlastní frekvenci. In a certain place, this energetic being is coming, and this is the reason why some of the pyramids are used as the system for transition. It's like it's a navigator markers. Z planety Země také jsou určité výběry energie a proto, jak to myslím, když byly staveny pyramidy, tak sloužily jako jakési ukazatele polohy. If you want to call it very properly, this is so-called GPS markers. Kdybychom to chtěli nazvat přesně, tak jsou to, dá se říct, GPS markery, značky, vlastně značky. This is energetical beams coming from different places. Next slide. Jsou to energetické paprsky, které vychází z určitých míst. And this is exactly these beams, these certain places. This is the stargate. This is the transition from one dimension to another dimension. But tady na těch místech těch paprsků jsou takzvané hvězdné brány. To jsou ty místa přechodu do jiné dimenze. So this is the so-called multiple dimensional gates or portals. Posledně, jak říkám, vícedimenzionální brány nebo portály. And now look, if I'm living somewhere with the distance I cannot calculate, and I told you that to move from most far situated place
sub dimension. I need only 1 minute. A když vám řeknu, že k tomu, abych se dostal z toho úplně nejvzdálenějšího místa na nějaký úplně nejvzdálenější jinou dimenzi, nepotřebuji k tomu víc než minutu. And this is actually is something or kind of a jump in space and time, or through space and time. Je to jakýsi skok skrze prostor a čas. So, if I want to come here to the planet Earth, I'm, you know, tuning my time machine on the organ frequency of the Earth. Takže pokud já se chci třeba dostat na planetu Zemi, musím naladit svůj, řekněme, svůj časostroj na frekvenci planety Země. The same with the healers. Again, the principle of Kabbalah, if I want to distantly heal in you, what I need to imagine your eyes and your body. Immediately, my aura detect your vibration and mentally I'm connected to you and it doesn't matter where you are. Stejně to funguje s léčením. Pokud vás budu chtít vyléčit na dálku, potřebuji se naladit na vaší frekvenci a pak nic nebrání tomu léčit, ať jste kdekoliv. So to make this jump, I need a GPS marker. Abych mohl tenhle skok udělat, potřebuji GPS značku. And for example, pyramid in Visoko is a GPS marker. Takže například pyramida ve Visoko je takový GPS, taková GPS značka. I'm tuning, I'm going through Krona corridor, and I'm here over the pyramid of the sun near Visoko. Naladím se na tu frekvenci a projdu časovým koridorem a jsem tam, jsem na pyramidě, u pyramidy Visoko. This is the principle. And this is another reason why the pyramid have been used as the GPS marker. To je ten princip a to je další důvod, jak nebo způsob, jak byly pyramidy používány jako GPS značky. Next slide. So, after more than 20 years of investigation, and well, any ancient texts and scientific experiments, we can make a following conclusion. Po více než 20 letech pátrání, bádání všemožných starověkých textů a vědeckých experimentů může učinit následující závěr. Pyramidies. Powerful cosmic antenna. Pyramida je velice výkonná kosmická anténa. The pyramid is a model in stone of the energy structure of human being and the universe using the Lagrange energy mechanism. Dále je pyramida kamenným modelem energetické struktury lidských bytostí a vesmíru a používá kosmickou energii. A very powerful generator of cosmic energy operating on various planes. Je to velice výkonný generátor kosmické energie, který funguje na různých úrovních. Rovina. Pyramidal energetic structures whose position should be decided with reference to the energy qualities of location. Open up the following possibilities. Pyramidální energetické stavby, jejichž umístění by mělo být učiněno s ohledem na energetické kvality dané lokaty, otvírají následující možnosti. Tapping into natural flows of cosmic energy. Vlastně napojení se na přirozené toky kosmické energie. The organization and stimulation of the evolutionary processes in the biosphere and the human consciousness. Organizace a stimulace evolučních procesů v biosféře a v lidském vědomí. Correction of the human energetic structure, making it possible to stimulate internal energetic, biophysical, psychological processes, which in turn provide the opportunity to discover and activate the inner resources of human psyche, increasing psychic potentials.
kolekce lidských energetických struktur, které umožňují simulovat vnitřní energetické, biofyzikální a psychologické procesy, což potom umožní nebo dává příležitost objevit a aktivovat vnitřní zdroje lidské psyché a zvyšuje psychický potenciál. A positive influence on the immune and nervous system leading to their improvement. Pozitivní vliv na imunitu a nervový systém vedoucí k jejich zlepšení. An improvement of mankind energy ecological environment, an increase and improvement of the energy state at the pyramid's location. Zlepšení energeticko-ekologického životního prostředí lidstva a zvýšení a zlepšení energetického stavu přímo na místech pyramid. As a consequence of the spread of pyramidal structure throughout the world, a reorganization of the planet's energy structure within the next 10-15 years. Následkem rozšiřování těchto pyramidálních struktur po celém světě může dojít k reorganizaci planetární energie nebo struktury planetární energie v následujících 10 až 15 letech. The time will come when pyramidal energy structures may play a decisive role in the face of the new generation, changing their level of awareness. Přijde čas, kdy stavby pyramidální energie můžou hrát rozhodující úlohu o osudu nové generace, budou měnit jejich úroveň vědomí. So, next slide. And from that moment, when we came to understanding what actually pyramid can offer to us and to our civilization. Next slide. Takže od toho momentu, když jsme pochopili, co můžou pyramidy přinést nám, we decided to start building the pyramids in Russia. Rozhodli jsme se začít stavět pyramidy v Rusku. So, first we made a pyramid not so far from St. Petersburg and it was experimental pyramid. Takže jsme postavili pyramidu nedaleko Petrohradu, byla to experimentální pyramida. And then here, right in the middle of Russia, near city called Tomsk. A tady uprostřed Ruska, blízko města, které se jmenuje Tomsk. We started to build a complex which will include 33 pyramids. Začali stavět komplex, který bude zahrnovat 33 pyramid. 4 years ago, the man from Tomsk came to St. Petersburg and phoned me up. Před 4 lety přijel jeden muž z Tomsku do Petrohradu a zavolal mě. And he said, listen, brother, I came from Tomsk and I have a project, an offer. Is it possible to meet and talk? Poslouchej, Valerie, přijel jsem do Petrohradu, mám nějaký projekt a je možný se popovídat? So, we met and his name is Vlad. Vlad said, listen, Valery, I'm living in Tomsk, and you know, Tomsk is a pretty big city, around 1 million people, 1 million inhabitants. Tak kamarád se jmenuje Vlad, sešli jsme se a no, on žije v městě Tomsk, který má milion obyvatel. And then he said, among these people, there are 450,000 students. A v tomhle městě z těch obyvatel je 450 tisíc studentů. Is it possible to make something to stimulate their creative ability? Nebylo by možné udělat něco, jak stimulovat jejich tvořivé vlastnosti nebo schopnosti? Let's go. Sure, let's do it. Jsem jdem na to. This is the area which we have choiced. Tohle je komplex. To je ta oblast, kterou jsme zvolili. So, and this new generation pyramids, actually, we decided to embody all most interesting, you know, aspects, mechanisms, all knowledge which we have
filtered out from Sumerian, Indian, Egyptian and other pyramids and to put all together here. My jsme se rozhodli, že do tohoto projektu my vlastně vtělíme zkušenosti nabité, vyfiltrované ze všech těch starodávných pyramid v Egyptě, všude po celém světě, co opužíme tady. As a result, despite their smaller size, the effectiveness of modern pyramids is no less and considerably more than capacity of the ancient Egyptian. A výsledkem toho je, že navzdory jejich menší velikosti, jejich účinnost není o nic menší, naopak je větší než účinnost těch starověkých pyramid. And here, maybe some of you looking on what's going on here, you say, "Ooh, interesting. This is strange. Russians, they are making pyramids, you know, like this." Tady možná se podíváte na obrázek a řeknete si, no zajímavý, divní Rusové, takhle dělají pyramidy tady. Tímhle způsobem lapatou. This is key moment. Because klíčový moment. This is another answer. Because you remember from the school, your teachers taught you that the pyramids have been built by slaves. Si vzpomenete, ve škole vás učili, že pyramidy stavěli otroci. It's impossible. A to je možné. And some other text says that the pyramids have been allowed to be built only by priests. V některých jiných textech nalezneme, že bylo dovoleno, aby pyramidy stavili pouze kněží. Because it's critically and highly important what and how you are thinking during the process. Je totiž naprosto kritické, velice důležité, na co myslíte a jakým způsobem přemýšlíte během té stavby. That's why when the group of, you know, construction builders have been put together, I said, inside, no smoking, no dirty words, nothing like this, only clear thinking, mantras, spiritual music, everything has been installed, and all day long, just spiritual environments. Proto, když se dala dohromady parta zelených dělníků, řekl jsem, žádné kouření, žádné nečisté myšlenky, jenom jasné myšlení, použili jsme tam duchovní hudbu a mantry. So, we started to prepare the base, let's go. Začali jsme připravovat základnu. And here we prepare this flat. And this is also very important. The colors and materials are critically important. Tak jsme přivali plochu a co taky zase kritické jsou, je taky barva materiálu. Because on this level, in this material, and always should be added a certain minerals which possess a very special capacity. Do těch materiálů by měly vždy být použity jisté minerály, které mají jisté schopnosti. For example, here, from the beginning, we needed to add something which helps to speed up the energy beam coming from under the ground into the pyramid, to speed up, to pump energy. It's important. Například zde jsme potřebovali něco, co by nám umožnilo urychlit cestu energie ven skrz pyramidu. Něco, co by umožnilo pumpovat tu energii. Then we made an 8-facet foundation. And then 12-facet foundation. Facet. Always remember that any energy beam, energy flow coming from the earth on any power place has negative aspect. Nikdy nezapomeňte, že jakýkoliv energetický paprsek vyzařující má vždy negativní aspekt. And this negative aspect should be neutralized or cut off. Tento negativní aspekt by měl být neutralizován nebo úplně odstřihnut. It can be and must be done with the help of so-called 12-facet resonator.
To se děje prostřednictvím 12, ale se jsem si nemyslím facet? Facet, five sided. Aha, jako takhle, pěti stranými rezonátory. And here you can see the process, how we started to do that. Tady vidíte ten proces, jak jsme to dělali. Teruši. Okay. Teruši. And here, the whole walls have been polished. Všechny stěny byly broušeny. From this wall to the opposite wall, it is 36 meters. Od téhle stěny k protější je to 36 metrů. And this difference is no more than 4 millimeters. A ten rozdíl není větší než 4 mm. This is the quartz in the middle. It's a heart of energetic structure of the pyramid. To je křemen, který uprostřed, je to vlastně srdce té energetické struktury pyramidy. And see, we also covered the walls of the 12 facet foundation with special material which speeds up the movement inside of the pyramid, movement of energy inside of the pyramid. A jak vidíte, tak jsme také použili materiály na stěny toho pětistěného té struktury pětistěné, aby jsme urychlili také přístup energie dovnitř pyramidy. Here you see when we make a kind of roof here, the next slide. This is all this stuff. It's for better natural ventilation of the pyramid. When air comes from up, from down, up and through out of the pyramid, ventilating the whole system. Toto zařízení je pro odvětrávání pyramidy. You see, this is the sand. It's a special white quartz sand. It's critically important that pyramid should be built from white quartz. To je speciální bílý křemený písek, je to velice důležité, aby byl bílý křemen používán. So the whole body of the pyramid is made of concrete containing white quartz. Takže celé to tělo pyramidy je postaveno z betonu, který obsahuje bílý křemen. This is here, you see the place inside, the area inside. Tohle je vevnitř. This is the principal 3D model of the pyramid. Tohle je základní 3D model pyramidy. You can see here the levels. This pyramid inside has 25 chambers in the form of the pyramid. Uvnitř je 25 komor, které mají také tvar pyramidy. Here you can see. And middle chamber has a vertical walls. A ta prostřední komora má vertikální stěny, gomé stěny. And it is important also that from the first level up through second, third, you see this is kind of an empty plate, the tube, which allows to go energy without interference. A tady je důležitý moment, že vlastně od spodu přes všechny ty patra je prostor volný, který má umožnit proudění energie. So here we started to build the middle chamber. Tohle je prostřední komora. This is the pyramidal, you know, in the pyramidal form, this chambers, the first level of chambers, first eight chambers in the form of the pyramid. This also for so called energetic sources. It's a technical stuff, energetic sources. To je první kosum komor v té pyramidě a tamto je místo, kterému se říká energetický zdroj. And between chambers you see the corridors, so you can move inside of the pyramid. Mezi komorami vidíte chodby, kterými se dá pohybovat vnitř pyramidy. So next slide, Teruši. Okay. Teruši. Here you can see what we built the pyramid and started to polish the pyramid itself. Tak jsme začali brousit pyramidu. And this is a special, you know, cover for the pyramid. Because this is Siberia, where we have a very cold winter. So, and we need to cover the pyramid so that during the difference of temperature between summer and winter, this coverage could be kept or in a good form.
tohle speciální krytí té pyramidy, je to postaveno na Sibiři, takže je potřeba ochránit pyramidu před prudkými změnami teplot nebo velkými rozdíly v teplotách. Now you see, it happened. No, stalo se tady. This is the pyramidion, quartz pyramidion, which we put on top. To je pyramidion, křemeník pyramidion, který jsme postavili na vrchol. It's important. Quartz pyramidion, critically important. It must be there. This is the biggest quartz ball in the world. 108 kilograms, which is installed in the middle of the pyramid. This is quartz, natural quartz, biggest in the world. To je největší přírodní křemen ve tvaru koule na světě, který je instalován. Another trick, it's important that it should be 42 centimeters in diameter, 4 plus 2, it's 6, okay? 6 chakra, physical plane. It's a transition between physical and mental, 6. And at the same time, 108, twice 54. This is the organ frequency of the earth. Druhé jsou i ty rozměry, 42, je různý rozměr, protože 42 je 6, což reprezentuje 6. čakru, a 108 je zase 2x54, což odpovídá frekvenci země. Let's go on. This is here. And this is the bronze bell. Tohle je takové a tohle je bronzový zvon. Why? Proč? If you stand here and make a boom inside of the pyramid, then all vibration of all your cells in body will be synchronized. Like one. Then everything is one. It's one reason. The other reason, this wall is purifying, it's cleaning the pyramid. Má dva významy. Jeden je, že když rozezníte ten zvon, tak okamžitě dojde k synchronizaci vašich energií a zároveň má ten účel očistný pro celou pyramidu. Oops. This is so called oral chamber. This huge crystal is inside. And it has 8 facet construction. Why 8 facet? Remember the picture with an energetic beam comes, which coming out of the pyramid. Remember? The photo. Aha, tak tohle je speciální komora, která má taky 8 vlastně stěn. 8 je důležité. Vzpomínáte si na ten obrázek proudění toho paprsku z pyramidy? And the problem is that this energetic beam was fluctuating. Problém je, že ten paprsek energie vlastně kmitá. Smaller, bigger, not stable. Zmenšuje se, není stabilní. If you make it like this, it becomes stable. Ale v téhle formě bude stabilní. And throughout it becomes stable. With here is the cut, vertical cut of the pyramid, and here there are basins for water. Vidíme vertikální řez pyramidou a tady vidíme zásobárny vody. Water is the perfect container of information. If you take 50 tons of water, just 50 tons, no more. Voda je perfektní zásobník informací. Když vezmete pouhých 50 tun vody. This water contains all information about any living creature, about any cell, about source of anything in the planet Earth or on the planet Earth from the beginning till today. Tak v této vodě je uchována informace o všech bytostech, o všech buňkách, co kdy vůbec od vzniku světa, kdy byli na Zemi. And then, here on the walls, we install a special energetic system, which helps to read the information from the water with the help of energetic beam coming through the brain into the water. Na stěnách jsme umístili speciální energetický systém, který umožňuje přenos té informace
skrz mozek, z body skrz mozek. It's like in hard disk. Jako na hard disku. The same here. We are reading data from the water. Čteme data z vody. So, you see, pyramidion, perfect. Central pyramid. Let's go. Tohle je centrální pyramida. This is the wine. We bought the very cheap wine. To je víno, velice levné víno, které jsme koupili. And we have exposed this wine for 12-day cycles. A nechali jsme ho v pyramidě ve 12-denních cyklech. And then we have invited the French specialists from whom we bought this wine. A pak jsme pozvali francouzské odborníky, pro které jsme to víno koupili. And said them, look, can you test your wine? What's going on with it? A řekli jsme jim, tak můžete tady ochutnat tohle víno. That was fun. They just tested and said, look, what did you do with it? It's cheap wine, but the quality is like the best wine. Co jste s ním probál udělali? To je to nějaké levné víno, ale ta kvalita je teda jako prvotřídní vína. We said nothing to them. My jsme jim neřekli, necháváme si to pro sebe. Actually, all this area under the pyramid, it is 1200 square meters, will be used to expose all the stuff which later will be sold in the tombs for people. Asi celá tady oblast má asi nějak 1200 metrů čtverečních a v tomhle prostoru bude skladováno jídlo a vystaveno působení pyramidy a pak bude prodáváno lidem v Tomsku. Remember, anti-stress effect, anti-cancer effect, and the other effect. On je teda protistresové, protirakovinné účinky. This is the case. These are the people whom have been working with the pyramid. Dmitry Makarov. Dmitry Makarov, který se podílí na stavbě pyramidy. Engineer. He had a severe form of asthma. Severe, terrible form. Měl velice vážnou formu asthma. Each day, 4-5 per day, the most strong spray, otherwise going to die. 4x-5x denně si stříkal ten nejsilnější spray, jinak by to nepřežil. So, once the sponsor called us and said, listen, we have been there during the construction process, and he said, come soon to me, because I have got a very good tube made of a seashell. A jenom zavolal jeden ze sponzorů a řekl, přijďte, budeme do pyramidy, dostal jsem skvělý nástroj, takovou trubku z lastury. Because this seashell, it's made according to the Indian principle, the sound is perfect, let's go and use it into the pyramid. To je perfektní nástroj, je to podle indické tradice, ta lastura na troubení. So, and we made a sound there in the pyramid. So when he made the sound, Dmitry fell down on his knees and covered with sweat, absolutely pale. V okamžiku, kdy jsme zatroubili na ten nástroj, tak Dmitry padl na kolena, strašně zbledl, pokryt potem. And then he just jumped on the legs and ran away from the pyramid with terrible wild eyes. Pak vyskočil a utíkal z pyramidy ve s divokým pohledem. From that day on, no asthma. Gone. Asthma byl pryč. He said, sometimes when I'm nervous, I can take the spray. That's it. Why? I don't need it. On říká, že někdy, když je nervózní, lapne ten spray a pak si uvědomí, že to vlastně nepotřebuje. And here you can see the general model of the whole complex. 33 pyramids here. Vidíte model celého komplexu. These are the water channels. Tady vidíme vodní kanály. And this is the mirror fence to reflect the energy back to the central system. A tady to jsou zrcadla, vlastně jaký plot ze zrcadel, které mají vracet tu energii zpátky do centrální pyramidy. This is 270 meters wide. To je široké 270 metrů. Can you imagine? And 50 meters high. A je to 10 metrů vysoké. Another. You can see from
lower level. How it looks like. Oops, this is the experimental pyramid, the first one which we built. To je ta experimentální pyramida, kterou jsme postavili. And actually afterwards we have got a lot of orders from different people to build the pyramid near their houses. A od té doby jsme dostali mnoho zakázek od lidí, aby jsme postavili pyramidy blízko jejich domů. And here are some of the models of the pyramids which we actually have been thinking and now are releasing this project. Tohle je model určitého projektu, o kterém přemýšlíme. I don't need to explain, you understand yourself, finish, but sami rozumíte. Place for meditation, 25th so-called chamber for meditation, finish. So, when you came here, you had some questions. Když jste přišli, měli jste nějaké otázky. Yes? Chtěli jste svoje jestli nějaká země pokračuje od spadce v takové intenzitě na podobném výzkumu, nějaká jiná země, kde můžeme tenhle dosku navštívit, kde se možná dostat u nás. Germany and the country, there is such a scale of pyramids. I thought next country will be Czechoslovakia. So here are 12 main stimulus why pyramids have been constructed in ancient times. Tohle je těch 12 hlavních stimulů, proč byly stavěny pyramidy. So in general you know about them. Next slide. Obecně už je znáte. So, you got an answer. Máte odpověď. So. My email, websites, you are welcome. I am open for you.